velice zjednodušené podobě. Je to pouze rouda, ve které je něco, co čerpá vzduch. Třeba píst, který se takto pohybuje, pak zmizí a zase se objeví vpředu a zase se pohybuje stálou rychlostí. Něco takové. Prostě. To by klidně takhle hypoteticky mohlo být. Takže jaký bude tah tohoto? Statický tah takového tryskového motoru. Jaký bude statický tah? Podle Newtonových pohybových zákonů bude tah tohoto motoru roven změně rychlosti vzduchu za jednotku času, který tady tenhle motor tomu nasávanému vzduchu dodá. Čas se je ze všech stran, takže nasává vzduch z hybnosti 0 a dodává mu hybnost v tom směru. Takže hybnost je hustota krát rychlost vztažená na objemovou jednotku a kolik toho je za jednotku času a průřez krát rychlost. Průřez krát rychlost je množství vzduchu, který tím projde za jednotku času a na objemovou jednotku máme takovouto hybnost, že vztažená tedy na objem. Čili tah je S krát ρ krát V na druhou. Idealizované případě. Co předpokládá? Homogenní profil rychlosti. Například, že? Nestačitelnost tekutiny. Zanedbávám tření. Nepředpokládám žádnou turbulenci. A tak dále. Tak. No ale to není zase tak daleko od reality, že? To tření se týká jenom toho kraje, čili že to dostatečně velké. Čím je to větší, tím hraje tření menší roli. Ten homogenní průběh rychlosti bych zajistil tím, že bych zkonstruoval tu Michalo tak, aby to zajišťoval, že sice bych pak měl jiné nevýhody, ale to by se zajistit zhruba dál. Dobře. Teď, jak je to tady s tou? To je jeden přístup, jak mohu určit takto motor. To je změna hybnosti média, které je tímto systém urychlován za jednotku času. Druhý přístup je spočítat rozložení tlaku po celém tom systému, vynásobit ten tlak v každém místě toho povrchu velikosti toho povrchu, vyjádřit tlakovou sílu ve složkách a promítnout ji do osy toho systému. Jo? Tak tady to mám náhodou jednoduché, takže ta trubka má tu vlastnost, že veškeré takové síly jsou tlumena osu a nemusím vůbec počítat, protože nehraje žádnou roli. Co bude určitě hrát roli, taková síla působící na tento píst. Jak bude veliká? Bude to průřez toho pístu S, že to je průřez té trubky, to je všude stejné, krát tlak zde, minus tlak zde, čili toto je P, řekněme vstupní, P výstup. P výstupní, a to možná narazím na jakousi diskuzi, je rovné tomu tlak okolí. P výstupní rovná se P0. Kdybyčka mi tam přikladí. Čili kdyby tomu tak nebylo, tak by ten proud se tady musel buď to rozbíhat, když by měl větší tlak, nebo naopak zbíhat, když by tlak okolí byl větší, pak by ho stačilo. Čili P výstupní je stejný jako P. P výstupní. Vstupní výstupní. In. Out. Tak. Tak. A jak je to tady s tímhletím? Takem, zde. Tak tady mluví o rovnice. A řekne, jak je tak tady rovnice, jednoduchý výraz, protože platí, že tlak plus objemová hustota kinetické energie plus potenciální energie, to tady nehraje roli, je konstantní. Takže tady máme rychlost. To v tom prostoru, kde se nasává už ještě spravodlivost a končíme. Tam kupoval kolega. Takže tady je tlak P.